Tak, a snad brzo, jo, a co teda můžeme stavět? Nemůžeme nic, protože tam to je ten, ta... Crude Oil Storage Cavern, ha. Kapacita 400 tisíc, tohle je kapacita... Kde to je? 300 barelů? What the fuck? Ok, divné. Petrochemical plant, tady děláme plasty. Cool, takže nemusíme tamto jenom. Takže to budeme dělat tady i. Yes, to uděláme. Pojďme to udělat zde. Dvě uděláme, tak. Nice. Zmavřeme. A pojďme udělat ještě nějaký obchodní ty baráčky. Tady, proč jsou tady domečky? Tady nechci domečky. Dezonujte to. Jo, aha, protože jsem myslel, že tady, ne, tady hlavní silnice, tady nebudou domečky. Tady budou obchůdky. 2x2, ale. A nebo 3x, takhle. Cool. Máme všeho dostatek? Asi jo. Budeme doufat, že máme. Takže teď opravdu jenom tady stavět, budovat, vylepšovat. Pojďme tady udělat nějaký parky ještě, protože tady nejsou žádný parky. To se tam nevleze, tenhle se tam vleze. Tenhle se tam vleze? Ne, ten je velký. Tenhle se tam vleze? To je malý. Teda velký. Tak. Dvě dětská hřiště. Tady to zalesníme. Aby to bylo zalesněno. Pak tam dostavíme nějaký baráčky. Hele, poptávka už se zase, už jde zase nahoru, to je krásný. Uděláme takhle. Každý přece chce bydlet vedle dětského hřiště, to je sen. Sen každého člověka. Mít dětský křik na doslech. Co mi tady chybí? Zaměstnanci. Nedostatek vzdělaných zaměstnanců. Hele, mám já tady vůbec tu školu střední? Základní nemáme, střední nemáme. Tady jsem bez školy úplně. Proč jsem tady bez školy? Jsem tady něco plánoval určitě, že jo? Já potřebuji nevzdělaný taky lidi, ale potřebuji taky vzdělaný lidi. Potřebuji obojí nejlíp. Nejlíp... Kafe došlo, kola došla, tak voda, no. Co se dá dělat? Nejlíp vzdělaný lidi. A nevzdělaný taky. Jak vede tady metro? Vůbec. Metro tady vede tak zajímavě, protože postupně přidávám zastávky a různě to tady kroutím. Naposledy jsem přidal tuhle v průmyslový. Je tady vůbec někdo? Ale jo, pár lidí tady čeká. Protože mi přijde zbytečně tam dělat autobusy. Ono to jelo takhle. Takže jsem to protáhl takhle. Dobrá, no. Tady ale nejsou vůbec žádný autobusy. Tady nám nikdo nejezdí. Vůbec ale nikdo. Což bych chtělo změnit, že? Máme nějakou volnou tady na autobusovém nádraží zastávku? No, něco se tam najde asi. Pojďme tam přidat zastávku semhle. Jak to dělám? Jak jsem to dělal, sakra? Já jsem udělal... Jo, já jsem dělal jednu barvu. Udělal jsem okruh a paralelně jsem udělal druhou barvu s tím stejným okruhem. Akorát zpátky.
OK. To by asi šlo. První zastávka by mohla být zde. Druhá zastávka tady nikde? V zemi nikde, no to je daleko už. Bychom to teoreticky jako mohli projet, protože to nebudu pak zase přidávat, tu novou. Dáme to semhle. Dáme to semhle. Semhle. Tahni. Sem. Sem a zpátky do tohohle. Tak, barvu nějakou, která tady ještě není. Úplně sítě rudá tady není. Sítě červená, nebo nějakou vínovou. A ne, dáme tuhle tu výrazně červenou. To by šlo. Kolik je tam autobusů? 3. Je málo. Přidej mi 7, 8, 9, 10 autobusů. Uvidíme. To postupně naběhne ty lidi. Tak, to je jedna linka. A druhá linka bude muset být zpátky, že jo? Na druhou stranu. Nebo tak to aspoň dělám. Takže zastávka zde. Zastávka zde. Zastávka here. Zde. Škoda, že nemůžete přinutit jako to jet stejnou trasou, ale budiš. Zastávka here. Wow, to projde takhle, jo. Asi to nemá jinudy kudy jet. Dobrá. A barvu tomu zvolíme. Co tady je všechno za barvy? Téměř všechno takové normální. Žlutá, oranžová, červená, růžová, fialová tu není. Zdá se. Zvolíme fialovou, přidáme též 10. Může mi někdo vysvětlit, proč to přidává školní autobusy? What the fuck? Select types. Tak to bych tu předchozí linku asi měl taky spravit, co? Yikes. No to je v pořádku tady. Asi. Ale je tady míň. Je tady 7 jenom. Děláme jinak. 2 autobusy už jsou na cestě. Bus. A další bus tady není. Tak jinak, takže máme 10. Uvidíme. To by mělo být asi v pohodě už. Bordel, módy, DLCčka, základní hra, bordel je to. Je v tom velký bordel, no a teďka asi jenom jako úplně počkáme, až se to... Až se to hodí nějak do normálu. A uvidíme. Jak je poptávka o pobydlení?
Ty vole, stávka po bydlení. Ukecej. Ale ne. Poptávka po bydlení je normálně. Ne, že ne. Tak. Meteorologists are issuing a thunderstorm warning for the coming days. Citizens are advised to stay indoors. Já viděl, že ty katastrofy nebude dobrý DLCčko, se kterým bych měl začínat, když si tvořit hezký město. Takže bouřka 5,1 síla, což bude úžasný. Kam to zasáhne? Jo, samozřejmě celé naše město jenom. Nikde jinde. Tady jsou v klidu, ok, takže skoro celé naše město. Nejvíc teda na těch kopcích samozřejmě. A tady, Hawthorne Hills. Hawthorne Hills, Sterling Square a co je tohle z toho? Jich Sheffield Heights, no jich, těžko říct, kde je jich a kde je sever tady. Jo, akorát já furt přicházím o lidi, to je, já dělám víc a víc, už začíná pršet. Budou povodně? Snad nebudou povodně. Já dělám čím dál tím víc a víc baráků, jenže mám čím dál tím míň a míň lidí. Jak je to možný? A thunderstorm is battering the city. Stay indoors until the storm has passed. Trošku nám tady bouří, hele. A trošku nám... Wow! Oh, wow. Screenshot. Screenshot. Hoří nám mrakodrap. A už nehoří. Když to uhasil, tak to přece funguje, že jo? Když začne hořet barák a zároveň u toho prší, tak se to uhasí. No, oh, wow. Můžeme se... kochat ještě takhle. Jestli nás to přepne do nějakého ještě zajímavějšího pohledu. Asi ne úplně. Možná se můžeme podívat, jaký to je. Jaký to je bejt? Jak stojí ty kapky? Tak v Matrixu. Jaký to je bejt v tom městě teďka aktuálně? Chaos. Okay. Nazdar Pekasaure, vítej. Už jsme vyjeli z pekla. Z pekla už jsme vyjeli. Docela solidní buřina. Prázdno bumho. Hoří nám někde? Jo, ono to fakt něco jako poničilo, jo. To si děláš srandu. What the hell? To je jako fakt. Jo, já jsem se kochal a mezi tím... já jsem se kochal a mezi tím vlastně celý můj průmysl je bez proudu. Okay. Ah.
Tak to jo. Ještě někde něco chybí. Tohle je asi zbytečný, ne? Už. Už jaký propojený. To je taky propojený. To je vlastně tohle tady, tohle to, takže to je v pohodě asi. Jenže ještě to propojíme pro jistotu, pač ono to občas nějak divně zlobí. Jo, tady to je zničený. OK, tohle je zničený. Já myslím, že bychom tak měli skoro všude obnovit elektřinu. Wow, tady to... OK. Tady to nemusím vést takhle, ale můžeme to vést... Takhle, to by mělo stačit. What the hell? A zatím necháme asi. A tím takhle asi necháme. OK. Jo, trošku hoří. To by mohli ale hasiči uhasit třeba, ne? Nebo... Na to potřebujeme ten vrtulník, že jo? Jo, oni jsou všude tak nějak lesní požáry. Tady nám ještě, proč tady nemáme? Jo, proto... OK. Tak to jo. Dobrá. Tak jinak, hele. 60 tisíc asi... Obyvatel jen tak nedáme. Takže my to zkusíme postavit někde, prostě ten kampus. Jenže otázka je teďka kde. Já jsem asi pro tohle. Takže to uděláme tak, že... Jo. Já jsem za to, že uděláme teďka tohle. To zní jak z toho z Star Treku starýho. Tohle zbouráme všechno. Můžeme udělat podél, protože podél tady bude cesta. My uděláme kampus. Zkusíme udělat kampus, nějaký malý aspoň. Jenom aby to bylo. Uděláme takhle. Uvidíme. Uvidíme, co z toho bude. Případně se pokusíme udělat kampus na jiný mapě teda. Potom. Jo, tady to prostě taky nejde postavit. Tady to jde postavit. OK. Tak to tady postavíme. Absolutně to zmrví celý ten terén. To je prostě na prd úplně nejvíc na tomhle všem. To přesuneme sem. To přesuneme sem. Tak, Hickory State College, ano. Máme Hickory. Můžeme postavit Trade School Dormitory, což jsou koleje, starého studovnu, groundskeeping, book club, knižní klub. Tak ježiš, koukněte, kolik je to budov. Na to potřebujeme trošku větší. OK, tak jinak, no. Na to potřebujeme trošku jinou mapu. Asi tak.
na téhle mapě to neuděláme, ani kdybychom se po tento. A pokud to uděláme, jak to bude vypadat hnusně, těch budov, které tam můžete postavit. Je strašně moc. Policejní akademie, what the fuck? Škola inženýrství, turismus a cestování. Jako jasně, ne, nemusím stavit všechno, že jo? Media Lab, Trade School Auditorium. Wow, IT Club. Fontánu můžu postavit. To jsou všechno relativně velký, no tohle ne, tohle taky ne, ale tohle a tohle jsou relativně jako velký budovy, který já nemám úplně kam tady dát, takže jo, dobrá, uděláme to jinak. Yes, smažeme to. Tohle si bude muset zahrát na nějaký jiný mapě. Někdy příště. OK, tady se pokusíme, nebo to můžeme udělat, tady to taky neuděláme. To je taky moc malý. A hlavně hornatý, kopcovitý, neplacatý. Potřebujeme něco placatýho. A na to máme streamovací tu, na to máme streamovací mapu. Co jsme hráli kdysi. Ale na týhle to nepůjde. Takže to... Fuuu. Tady si kampus nepostavíme. To jsem byl bez volomapu. To se omlouvám. Tak jinak no. Možná se budeme moc schopni rozšířit pak do nějakých větších. Ono to tady postavíme už a ono se to spojí samo. Do nějakých oblastí, kde bude víc místa možná tady, i když pochybuju, tady toho asi příliš. Tady je moc místa. Volnýho. Nezastavěnýho. Tak. Uvidíme, jak se to tam zastaví. No, tady se prostě nedá vytvořit normální, krásný kampus, rovnej, placatej. Jak je to všechno? Už ty industriální zóny to tady mrví. Mimochodem, jak jsme na tom s produkcí, s těžbou? Všechno děláme sami, ok, ještě. Dobrá. Tyhle doly už jsou prázdný totiž. 64, nazdar. Ale jo, smaž to. Ale prdla, piš pryč. 64. Se podívám prvé asi 64, 96. 0, ok. Jasně. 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 Dobrá. Některý, myslím, že zvládnou ještě podzemní. Ježišmane, jsem se měl podívat, co jsem... co jsem to vyto. Zboural. Třeba... Jsem malej, velkej. Sakra, kde jsem tady měl ten velký? To bylo tady, že jo? Zkusíme, uvidíme. Jestli něco tady vytěžíme z podzemí. No vidíš, těžíme z podzemí, tak to je krásný. Tady ještě se něco najde. Ještě vezmeme tady jeden. Tady druhý a uvidíme. A tady dáme další. A se najde věcí ještě. Jo, nic, ok. Tady ještě něco málo je. Tady už ale nic není, evidentně. Tak nic. Co tady? Tady je to vytěžený. Takže tady postavíme podzemí. Hloubkový. Není tady velký? Ne, to je přístav. Okay. Jeden. A druhý nemůžu? Můžu takhle. Ale to przní ten terén, to je hrozný. 288, to je trapný. 3500, to je krásný. Co je tohle? 144, to ještě chvilku necháme běžet. To jsem postavil mimochodem dneska, tyhle ty doly už jsou vytěžený. Necháme chvilku běžet, tady jsou střední doly a tady jsou velký doly.
jestli těží ještě docela slušně. Dobrá. A jak jsme na tom s produkcí a exportem, import-export? Máme málo zaměstnanců teda, potřebujeme lidičky stavět nový, potřebujeme spoustu nových lidiček. Obytný čtvrti, baráky, zóny, oblasti, všechno, tady. Dáme to sem. Přemýšlím, jestli se dá někdo udělat panelák ještě, nebo nějaký sídliš, tady uděláme ještě. A i to ještě zastavíme. Tady nevím, jestli uděláme ještě nějakou cestu, tady bych mohl udělat nějakou cestu ještě. To dáme sem, protože tam už je znečištění trošku. Do prkínka. Sem. Ježiš, tam vznikl most? OK. Sem. Jo, to bude bomba. Tohle bude bomba bydlení. A tak to tam neuděláme. Radši ne. Tak, jo. Obchůdky. Komerční zóny here. Komerční zóny here. Asi si se můžeme dovolit dát jednu školu. Normální, základní. Kolik je to lidí? 300 lidí. Máme ještě tu menší, ne? Nazdar Fio, vítej. Gesus back, Kipo. Nazdar. Díky za resub. Díky za 2 měsíce. Jak se vede? A základní škola, to je střední? Jo, základní, 550, to je moc studentů. To je veřejná knihovna, co dělá knihovna? To je taky novinka tady vlastně, v tom DLCčku, který jsme si ještě pořádně neukázali, protože hraju na debilní mapě. Tohle celý za... Tohle celý spokojený, proč je tohle zóna spokojená? To je někde základka, kousek. Není. Asi to nevyžadujou. Dobrá. Guess who's back. Back again. Pohodička, užívám poslední chvilky volného víkendu. Yep. Kam to dáme? Kam dáme školu základní? Dáme sem. Knihovna uchovává dobrý materiál ke spálení na horší časy. Aspoň tak to ukazují v některých filmech, jako třeba Den poté. Jo, no. Jsem zpět, vítej zpět. Dáme jednu základku, ona se hnedka zaplní, že? Jop, to se zaplnilo ještě dřív, než přivezli balony na vybíjenou, nebo co já vím. A střední škola, tahle je pro 1000 lidí, to je moc, tady je ta menší, že jo, to je pro 600 lidí, to je ideální. Můžeme dát sem. Já zase nechci jako úplně vzdělávat všechny, protože si to všichni nezaslouží. Ne, ale já potřebuji nevzdělaný lidi. Tady taky, aby pracovali. A jak to vypadá s tím autobusem? Je otázka.
s těma obouma autobusama, s těma linkama. 290 lidí, wow. OK. A čeká na červený a na fialový. Na fialový nikdo, to jede z druhé strany. A červená je předspaná. Proč je předspaná červená? To je ona? To je ona. OK. Počkej. Kde je sledovat? Budeme sledovat ručně. A tady, počkej, tady musí být tady, to je to, ne, to je kamera, to je... Follow, tak. Dobrá. Vzdělané lidi, hlásím se do služby. Ty už jsi ve službě dávno, hele. Tady nikdo, nic moc jako nevystoupilo, tady moc lidí nevystoupilo. Přejedeme do nové čtvrti. Tady už vystoupila půlka skoro. Nebo v podstatě, když kompenzujeme to, kdo nastoupil, tak půlka vystoupila. A tady v podstatě ten zbytek. OK, takže to jezdí sem. Dobrá, jen problém, že to je málo asi autobusů. Tak... uděláme sem. Sem. Jeden, dva, tři. Už to zavírám. Jeden, dva a tři. Osm zastávek, 13 vozidel. Tady bude asi, tady to bude možná mnohem horší, co? Ne, tyhle zastávky fungujou, tady čeká jenom 90 lidí. Tyhle zastávky fungujou, ok. To není kolik čeká lidí na těch, kolik jakoby čeká. Tady není voda, šajt. Ale kolik to převeze lidí, ta zastávka. Hrozně zajímavý ten dodatek Industries. Jep, to teda je. Hrozně zajímavý je taky ten dodatek Campus, který nemám teďka kam postavit, protože tahle mapa je tak blbě hornatá a členitá, že jo, aha, my nemáme, sakra, my nemáme, to jsem zapomněl tady, ta bouřka nám zničila vedení a náš satelit není zásobován elektřinou, takže kdyby na nás letěl meteor, tak, nebo asteroid, tak to nevidíme. Nás nevaruje nikdo. Ještě něco máme bez proudu, pro boha. Asi ne. Kdy je Stellaris? Stellaris je prosím pěkně každý úterý. Už asi půl roku. Je to když tak napsaný v rozvrhu. Tam najdeš relativně aktualizovaný seznam všech her a dnů. Kolik máme lidí? Jak to funguje tohle? Jak to funguje? Já jsem vystavěl za tu dobu všechno tohle. Tohle to celý. Tady tohle to nějaký. A mám o 2000 lidí míň. Co prosím? Já to nechápu. Je umírá víc lidí, než se rodí. To bude asi dlouho... Děkuji uši, děkuji. Nejsem si zcela jist, že jsem si to zasloužil, ale děkuji. City Skylines, impozantní hra. Ještě kdyby mi to
utáhl notebook. Hele, když jsme utázeli, a kterou hru ti notebook utáhne, kromě Age of Civilizations 2? My nemáme zaměstnance. No, když se na tom pracuje, co chceš za zaměstnance? Ale ty máme, well educated. Studujte víc, studujte silněji, tvrději, rychleji, co já vím. Studujte. Musíme asi stavit víc baráků. Ta porodnost to bude dlouhodobější problém, protože... Teď... Ježiš, jak to je, sakra? Jedny ty baráky, tohle je high density, tohle low density. A každý to přilákává jiný typ lidí. Low density mám takový pocit rodiny s dětma a high density myslím, že jakoby singles v podstatě, nebo mladý dospělý, nebo dospělý, ale ne jako ne primárně rodiny. Jo, že tady je pět dětí jenom. Jak to sakra bylo? To je už dávno, co jsem něco takového, jak jsem to četl, jak je to rozdělený, tyhle věci. Jo, 31 dospělejch. A tady když vezmeme barák, tak to je domov důchodců, je evidentně. Čtyři seniori. Jedno dítě, jeden teenager, dva dospělí a čtyři seniori, what the fuck. Tady taky samý senior, co to je za vilu pro boha, tam je lidí. Kolik je tam lidí? 5, 6, 10, 14 lidí v jednom baráku, ty kráso. Ha. Lafayette Residence. Tohle je psí bouda? To vypadá jak psí bouda. Ne, ale jsou tam dva důchodci. Jo, tady bydlí nějaká babička s dědečkem. Tady bydlí nějaká babička s dědečkem. Tady bydlí kdo? Ok, senior klub. Civilizace 6 na nejnižší. Myslím, že by si k Vánocům měl přát lepší notebook, ale asi možná, nebo já nevím. Chtěl by to větší možnosti v těch zvucích? Já vím. Ale co? To já nevím. Hele, to, že to by to chtělo větší možnosti ve zvucích, uši, to vím taky. To mi nemusíš říkat. Řekni mi, jaký tam mám dát zvuky. To už nevíš, co? To už nevíš. To už nevíš. To nefunguje? A, tak, funguje. Tak, pojďme, co? Musíme nechat běžet chvilku, ať se to zase trošku, máme půl mega, kde jsme vzali půl mega, pro boha. Jo, mimochodem plasty, jak se to dělá? Dělá se to? Hele, máme plasty, produkujeme, juhu. Tiskneme něco. Máma říkala, že na Vánoce v roce 2020. Se plánuje konec světa na ten rok, nebo co? Já jsem zatím s tímhle spokojený, protože nepotřebuji víc, tady stejně víc lidí dělat nebude. Efficiency, možná zvedneme efficiency pomocí nějaký ty budovy, oni když tam dáme víc těch jejich special budov, tohle to dělá efficiency, ne? Workers barracks, kasárna, pracovní, tak to bys měl zvednout efficiency na 13%, krása. Ne, ale řidičák a auto. 2020 budeš dělat řidičák auto? Počkej, teď jsem myslel, že ti je 13, ne? Kolik je vůbec? A tady se nám odstěhovali a rovnou to zbourali. Proč ne? Hele, už můžeme zase stavět. Kde uděláme sídliště? Tady na tom vršku. Kdybychom udělali, tady je malý takový, tam ne, tam budou baráčky, tam budou hezký baráčky, kde uděláme sídliště. Tady? Proč tady mám ten větrný ten parchant, to můžu zbourat, ne? Jasně. Kolik máme elektřiny? Dost. Není problém. Třeba myslím, že ne time, anebo další klasické lášky z Sierra Leone. Myslím, že ne time, cože, to neznám. Co to je? Starých seriálů. No, oni jsou, no. Jak to tady udělám? Počkej.
ono to tady nepotřebuje být. Dělá řidičák sobě a šetří si na auto do 12.20 by to všechno mělo. Je takhle, ona si dělá řidičák a ona si šetří na auto, já jsem si říkal. Kdybys měl nějak brzo řidičák, ale... Kolik máme lidí? Pár lidí se přistěhoval. Tady můžeme dělat, tady můžeme stavět. Boom, boom, tak se mi to líbí. Geologists predict that a sinkhole could strike at any minute. Residents should take precautionary measures. Tak jaká je šance, že to bude mimo naše město, hele? Jaká šance je, že tahle obrovská džoura se objeví někde mimo město? Myslíte, že se objeví mimo město, nebo že to schytáme zase opět? Co vy na to? Tady postavíme kancly asi. Kulička? Třeba znělku Poirota? Třeba ne? Dobrá, takže dobrá zpráva, tady to není. Další skvělá zpráva, tady to také není. Šuj, tady to taky není. Kde to je? Na dálnici, přímo na dálnici, tak koho to trefí. Jsem zvědavej. Pojďte to zrychlit trošku. Děláme most tady pak. Už se to děje? Koule schytáme to jistě. Ale technicky má pravdu, koule schytá to naše dálnice, ale... My jako úplně ne, táhni. Tak co bude? Bude? Bude nebo nebude? To je nuda. Člověk si vezme volnost práce, čeká, až se vytvoří děura, koupí si špekáčky, opíká si to. A ono nic? Ono nic? Už. A sinkhole has occurred somewhere in the city. Stay out of harm's way and contact authorities with any information. RIP! Wow. Tady stihl zabrzdit, ten šel do smyku. Tenhle pruh to nezasáhlo. Wow. Fia, to je děura. To je džuzna. Tak jo, no. To je co, dálnice, co? Opraveno. Fixed. Můžete jet. Snad to nespadne. To by nemělo, není to Polybridge hra. Dobrá. Výborně. Včera jsem měl špekáčky. Líbí se mi, jak nikdo nic nedělá. Víš, že se tam stane katastrofa, ale klidně nechají lidi tam jezdit dál v nevědomí. Ano, hold. Na někoho to padnout musí, no. Přece nebudeme tady uzavírat dálnici kvůli tomu, jakože tam pár aut spadne a pár lidí zemře, to jako, to by nešlo. Takhle brzdit dopravu, hele. Ne, takhle by to nešlo. A mimochodem máme druhou katastrofu za dnešní stream, což je opravdu úžasný. Druhá katastrofa. Co je tohle? Jo, to je naše jaderná elektrárna. Jo, když už mluvíme o katastrofách. Proto mám tolik elektřiny. Protože mi to dělá 640 MW. Tak máme. Že máme 12 MW. A využíváme pouze 681. Už někdo zapl televizi. Sakra. Tak to jo. Druhá herna, jestli to byla ta první, jsem to asi nebyl. Ta bouřka obrovská. Ta obrovská bouřka. To z prošvih? Kde zbyl uši? Kde pak si byl? Někde pryč, hele. Co?
Jo, aha. No, aha. To byla ona, no. Tady se dá postavit ještě nějaká silnice, tady asi moc ne, co? Ale jo, tady to půjde ještě přece. Tady vytvoříme, tady bude unikátní křižovatka u 5 volů. Půjde to? Nepůjde to? Ale půjde to, ono to možná půjde. Půjde to na, nepůjde to. Jo, jde to. Půjde to takhle? Wow. Ale, tady bude bydleníčko. Ne, proč? Ono to nejde spojit. Aha, to je moc. Moc. No prosím. Taková křižovatka. To nechcete projíždět.